Dobrý večer vám všem. Velmi mě mrzí, že se nemůžeme vidět osobně, ale využijeme možnosti moderní techniky a potkejme se aspoň na dálku. Za chvíli rozsvítíme vánoční stromeček. Přeji vám klidný a požehnaný advent, šťastné vánoční svátky, hodně zdraví, štěstí a lásky. A teď společně počítejme. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, teď! Vykvetla růže z kořenu, je se z dívky Marie. Radost nás práva světu se nese, Bůh zde s námi je. Z panenské matky Boží květ každému z nás měl vypučet, že slabé zlatem moci dal přednost lásce, to je tajemství, ať s námi zpívá, komu z ní duše tvou chválou vánoční. Přines víno zvěřinu, ať je všeho.